To on říká dobře, má rád. Číslo 8 a Nachtstar ze stáje Linada. Sedle se svou trenérkou Vendulou Korečkovou už také míří do boxu. Zbývají devítka Perfect Cordula, favoritka do stihu s Tomášem Romanem v sedle. A desítka Fabriana Third v sedle David Liška. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu cena Skaličan Handicap 4. kategorie na 1600 metrů odstartován. Nejrychlejší start má Chasmar v čele dostihu, společně s ním na bariéře druhá Palmira a vpředu také Launch Zone. Na čtvrté pozici je tam pak vnějškem Perfect Cordula, spolu s ní jde dopředu také Fabriana Third. Dále následuje ve středu pole Bunambo, za ním je to Fram, dále pak Little Big Horn a vzadu pole Iris a poslední Nachtstar. Desítka aktérů po prvních 400 metrech za vedení Chasmara, zástupce stáje Cabrio v sedle s Taťánou Mášovou, který má v čele dostihu náskok zhruba jedné délky na druhou Perfect Cordulu, která se tam posunula z toho vnějšího startovního boxu číslo 9. Na bariéře je tam stále v předních koních také Palmira. Aktuálně na třetí pozici aktéři točí do oblouku před cílovou rovinou, čtvrtý je Launch Zone, na páté pozici vnějškem Fabriana Third, na šesté pak následuje Bunambo, dále v té druhé části pole jsou pak Fram, za ním je to Iris, Little Big Horn a pole uzavírající Nachtstar. Aktéři točí do finiše, do závěrečné šestistovky druhé položky dnešního programu ceny Skaličan. V čele dostihu de facto od startu Chasmar, za ním na druhé pozici vnějškem Perfect Cordula. Třetí je tam pak u bariéry Palmira. Dále přichází s finišem Fabriana Sertice, ale Perfect Cordula dostala na špici dostihu polovina cílové roviny. Posledních 300 metrů Perfect Cordula je ve vedení, z vnějšku začíná ale útočit Nachtstar, která byla dlouho vedená až vzadu. Posledních 150 metrů je to stále Perfect Cordula. U bariéry Chasmar z vnějšku má silný finish Nachtstar. Posledních 50 metrů do cíle Perfect Cordula před Nachtstar a také Bunambo. Kdo to nakonec bude? Perfect Cordula plní roli favoritky, druhá Nachtstar, třetí Bunambo, čtvrtý Chasmar a pátá Fabriana Third. To by měl být doběh dnešního druhého dostihu ceny Skaličan. Dostihu, ve kterém také splnil favorit svou roli, klisna Perfect Cordula při svém karlovarském debitu zvítězila a její jezdec amatér Tomáš Roman si tak připisuje dnešní druhý triumf.